Rád bych vám představil novou funkci na našem e-shopu. Nákupní seznamy, které najdete zde, hned vedle kolonky pro přihlášení. Nákupní seznamy fungují velmi podobně jako klasický nákupní seznam, který si děláte, když jdete do obchodu nakoupit potraviny. Jen s tím rozdílem, že zde nakupujete věci na konkrétní akci nebo zakázku. Představme si, že děláte více zakázek najednou. Najdete si produkt v kategorii, který potřebujete do zakázky a kliknete na Vložit do seznamu. Následně vytvoříte nový seznam, například s názvem Akce Petřík, zvolíte si množství a kliknete na Vložit do seznamu. Stejným způsobem si vytvoříte další seznam, například Akce Tomášek, a začnete do něj vkládat produkty potřebné pro tuto zakázku. U některých produktů vidíme v kategorizačním náhledu, že nejde rovnou navolit množství. To jsou variantní produkty, například s různými rozměry nebo barvami. U těchto produktů je potřeba nejdříve kliknout na tlačítko Rychlý nákup, kde si vyberete konkrétní variantu a teprve potom ji můžete vložit do seznamu. Pokud jde o zboží, které používáte pravidelně, můžete si ho uložit také do seznamu oblíbené, aby to bylo příště hned po ruce. V případě, že se chcete s produkty prvně seznámit, vložit do seznamu naleznete i v samotném detailu produktu, jak u nevariantního produktu zde, tak u variantního produktu zde. Když máte zakázku kompletní, nebo si chcete zkontrolovat, co jste si tam již vložili, přejdete do přehledu nákupních seznamů, kde uvidíte například oblíbené, Akce Petřík a Akce Tomášek. Po kliknutí na Akce Petřík vidíte všechny položky, které jste již do seznamu vložili. A můžete s nimi dále pracovat. Snížit nebo zvýšit množství jednotlivých produktů, odebrat produkt a nebo vložit samostatně do košíku. Další možné funkce jsou přejmenovat seznam, sdílet ho nebo smazat. Sdílení probíhá jednoduše. Kliknete na sdílet a skopírujete odkaz, který pak pošlete kolegovi nebo zákazníkovi k odsouhlasení. Následně jsou už jen poslední dvě možnosti. Jak se seznamem pracovat dál? První možnost je vložit zboží do košíku a seznam si ponechat. Ideální, pokud se k němu chcete později vrátit nebo ho znovu použít. Druhá možnost je vložit celý seznam do košíku a zároveň ho smazat, pokud víte, že již nebude potřeba. Potom už jen dokončíte objednávku jako obvykle. Vyberete si způsob platby, dopravu a vyplníte svoje údaje, pokud je již nemáte předvolené. A do poznámky na konci napíšete název akce, například Akce Petřík. My vám pak tento název napíšeme přímo na krabici, takže hned poznáte, ke které zakázce zásilka patří bez dalšího třídění a přepočítávání, čímž vám šetříme čas a peníze. Děkuju za pozornost a těším se na vás v dalším videu.